Středisko rané péče Sluníčko slaví v letošním roce 10 let existence. Za tuto dobu pomohlo mnoha rodinám, ve kterých se narodilo dítě se zdravotním postižením. Pomyslným dárkem, které si Sluníčko k 10. narozeninám nadělilo, jsou zcela nové prostory. Máme konečně takové lepší zázemí pro setkávání se rodin navzájem a pro různé přednášky a tak. Tak jsme moc rádi, že se to povedlo. Vedle bude zázemí, kde budou mít rodiče možnost se posadit, děti tam budou mít velkou hernu a máme tam i speciální terapeutickou místnost, kde bude probíhat další doprovodná aktivita, jako je třeba chirofonetika nebo kanisterapie. Středisko rané péče Sluníčko poskytuje odbornou pomoc a podporu rodinám s handicapovanými dětmi tak, aby dokázali využít veškeré své schopnosti a možnosti. Skutečnost, že se v rodině narodí dítě se zdravotním postižením, se může zpočátku jevit jako zdrcující a neřešitelné. Je potřeba podpořit jak ty rodiče, tak i ty děti, aby se rozvíjeli co nejvíce a aby i ta rodina překonala tu prvotní krizi z té nové skutečnosti a aby nalezla i s podporou ostatních rodin, které se tady scházejí, svoji cestu a smysl. Naše kapacita je 95 rodin, dětí s postižením. Využívat naši službu můžou rodiny, které mají děti do 7 let od narození. A to postižení je tělesné, kombinované, máme děti s Downovým syndromem, děti s autismem, děti, které se předčasně narodí, anebo děti jenom ohrožené na vývoji, prostě ten jejich vývoj neprobíhá tak, jak by měl, že jsou třeba případně opožděné v nějaké oblasti. Sluníčko pomáhá rodinám s postiženými dětmi, převážně v domácím prostředí, a to v celém Královéhradeckém kraji.